Ahoj děti. Na straně označené dětěně dvě v prvním cvičení je ještě jedno interaktivní cvičení, na které se nyní podíváme. Co je na obrázku? Jsou tam dva. Tak, a toto slovo mě diktujte po slabikách. Ře tě zi. Další obrázek. Ště mě. Vidíte, jak vám to jde? Po slabikách a já budu po vás opakovat. Koš tě. Hruš mě. a vy diktujete ne dě le dě lo co ten chlapec ano ví tě zí tak a teď jsem teda zvědavý na tě Ry. Výborně, děkuji těm dětem, které mě pomohly. Tohle bylo hodně těžké. Slu. Ně? Ko. Tě. No, to jsou dva, sice velký a malej. Ko. Ně. Mhm. tak zamyslete se, co to je za dravého ptáka. Aha, Ka -ně. Agátka chválí, protože tam byla i obtížná slova. Děkuji za spolupráci a těším se na slyšenou u dalšího videa.